Tak hezký podvečer, já vás tady vítám na prvním zasedání zastupitelstva obce. Plat ukryje, zastupitelstvo obce bylo řádný. Nevadí, že jsem přišla pozdě. No, platíš paňáky, no tak. No, paňáky, no. Jestli bys to plně. Ještě trošku. Ještě sám, že to úplně. Díky. Tak dáme klapko, dáme to ještě jednou. Hezký podvečer, já vás vítám na prvním zasedání zastupitelstva obce Patokryje. Zastupitelstvo obce bylo řádně svoláno. Pozvánka na první zasedání zastupitelstva obce byla na fyzické a elektronické úřední desce obecního úřadu zveřejněna v souladu se zákonem po dobu nejméně 7 dní před zasedáním, konkrétně od 4.2. do 11.2. Zápis posledního zasedání zastupitelstva obce byl řádně ověřen a připraven k nahlédnutí na úřadě obce a je také přístupný na stránkách obce. Proti zápisu nebyly vzneseny žádné písemné ani ústní připomínky a předsedající, tedy jako já, jsem zjistil, že nás je tady všech 7, jsme usnášení schopní, omluvený nikdo a zároveň navrhuji určit ověřovatele zápisu pana Aleše Sobotku a pana Martina Sobotku a zapisovatelku potom paní Jaroslavu Holovou. Tak, si tu nic nikdo nemá, nechám o tom hlasovat, kdo je pro. A proti je nikdo a nezdržel se taky nikdo. Teď k tomu programu, když jsme to psali, tak tam bylo pár bodů. Kromě toho úvodního, co jsem teď tady přednesl, tak bod číslo 2, rozpočtové opatření, číslo 1, návrh smlouvy o spolupráci s firmou Dymatex CZ na sběr textilu, dodatek číslo 1 k příkazní smlouvě, nějaké číslo s firmou Provod a pak byly informace. Mezi tím ten týden, co se to vyvěsilo, se ještě narodily další věci, a sice přístupová komunikace k čističce dole, změnové listy a harmonogram kanalizace, výstavby kanalizace, digitální úřední deska a teď úplně naposledy ze včerejška nabídka firmy Provod na zpracování žádosti o dotaci, o další dotaci ještě na tu kanalizaci. Tak. Nechám to hlasovat, kde je pro, aby jsme přijmuli, pokud nikdo nic nemá zájem přijmout, tak to navržený program. Proti není nikdo, nezdržel se také nikdo. Takže se mi to otočilo. Zahání máme za sebou ty rozpočtové opatření, tak jako téměř každý zastupko. Na vkusech máme příjmy na ty VPPčka, jak se tomu tak říká, nesprávně, protože, jak jistě víte, vláda nepodporuje VPPčka, takže paní se tady zaměstnaná, tak je to z nějakého programu. To jen tady je jenom účetní, ještě jak je zvyklá postavu. Tak to byl nějaký přísun peněz a hlavně jsme dostali zase na kanál tu dotaci, co pobíráme. Pobíráme z Ústí 1,5 milionu. To samé vlastně, to přišlo taky ve výdejích, čili kanalizace. Tady platíme faktury, jo, tak to musíme proúčtovat. Dále jsme platili rybník, tam se část té ceny rybníku, tam se ta dotace dostane až po skončení té akce, tak tady děláme zatím mínus. A pak jsou zase tady ty VPPčka, jak jsem říkal. Poslední, co tady je ještě v těch výdajích, s čím se nepočítalo, je vratka za finanční vypořádání za volby z minulého roku. Tam vždycky dostáváme z Ústí nějaký příspěvek na to, myslím, že bylo kolem 50 000, vyplácí se z toho ty jak se říká, ta komise a ten zbytek, co se to, jak se prostě vrací zpátky. To je všechno. Má někdo k tomu něco? Nechám o tom hlasovat, kde je to, aby se přijali návrh rozpočtového opatření číslo 1 na 2025. Proti není nikdo a nezdržel se. Tak. Trošku ekologie, ještě se pak k tomu dostaneme jednou.
jistě víte, začal platit zákon od tady toho roku, že obec je původcem nejenom odpadu, teda, ale původcem, no vlastně taky odpadu, a sice těch kontejnerů na textil. Takže my máme v povinnostech, a bylo to docela problém to sehnat, o tom bylo v televizi, v rádiu, v tisku, firmu, která by to svážela. Dřív ty firmy to dělaly zadarmo, měli z toho nějaký zisk, když to je nařízený, tak samozřejmě na tom chtějí vydělat, takže musíme koupit od nich aspoň jeden kontejner, který jsme vždycky měli, prostě tam stál, přivezli ho, byl pronajatý, ten stojí necelých 21 000. A ty rozvozy, o tom to už pak jde, to už vlastně není takový, to 2 000 za kontejner a za 4 roku. Svoz probíhá v pravidelných intervalech 1x za 28, každý měsíc. Takže 3x za 4 roku to vyvezou, za to chtějí 2 000 plus za práčko. My budeme ještě trošku výhodu, ty kontejnery. Co? Jo, to už je. Jo. Budeme trošku výhodu, určitě víte, že v Okálech a dole u dílny je kontejner, to jsou 2 kontejnery na textil. Firma přestala reagovat, přestala komunikovat, takže naší advokátní kanceláři, respektive jsme to předali naší advokátní kanceláři a ta s nimi zahájila jednání. A dopadlo to tak, že ani oni se nikam dál neposunuli, takže nejsem právě měli na to asi 3 měsíce, aby si to odvezli a odstranili, potom to propadává nám. Takže budeme mít pak ještě další kontejnery, podle potřeby si můžeme přidat a to už platí. Akorát teď potřebujeme převízt na sběrný dvůr, otevřít je, vydat z toho ty věci a přemalovat to, protože tam je nějaký klokan, já nevím, co na tom je. Takže já teď navrhuji, aby jsme schválili ten jeden kontejner a ten vývoz a tam ty potom nebudeme. Takže nechám o tom hlasovat, kdo je pro. Proti není nikdo a nezdržel se také nikdo. Tu máme dodatek k příkazní smlouvě, to se týká technického dozoru na kanalizaci, jak víte, co se budíte pravidelně, že jsme odešli změnili jsme technický dozor, protože tam ten, co byl předtím, tak nehájil zájmy obce. On teda nehájil ani zájmy asi ani firmy, ale prostě nebyli jsme si spokojení a měl ve smlouvě, že to bude 1krát týdně, co dodržoval, bylo to opravdu jenom do středu. Takže jsme ho propustili v uvozovkách, oslovili jsme inženýra Svitavského, který sem chodí, tak to zná. Dělal s náma tenhle barák, spodní barák, chodníky, hřiště, sběrný dvůr. Takže máme jeho, ten má smlouvu teda na 2 dny v týdnu, ale jestli ho znáte, tak on je tady každý den a občas tu bývá teda i o víkendu. Takže, a zatím se teda zdá, že ho nezdá, a zatím je to tak, že hájí naše zájmy jako dobře. Je o něco dražší. 5 000 dražší. A proto musíme udělat teda prodloužení té smlouvy nebo dodatek té smlouvy, aby jsme měli pokrytí i pana inženýra Svitavského. Zatím je to teda do konce června. Pak teda uvidíme, jak to bude dál. Jaký dotaz? Nechám o tom hlasovat, kde je pro přijmout. Takhle ještě to skočím, on to dělá, už teď to dělá, ještě bez smlouvy, ale tak prostě seznáme nějaký pátek. Takže nechám o tom hlasovat, kde je pro přijmout dodatek číslo 1 příkazní smlouvy číslo 2018 90. Proti není nikdo, nezdržel se také nikdo. Já jsem asi přidržený. Svitavský bude zastupovat obec. Je technický dozor. Jako technický dozor za obec. A za dodavatele technický dozor. Nemá. A pan Šedo? Co? To je projektant. Šedo je projektant. Šedá? Stavby vedoucí. Stavby vedoucí.
Takže oni dva si spolu budou vyřizovat. Už vyřizou, už to dělá od půlky listopadu. Už to dělá od půlky listopadu. Jestli vyčerpali peníze, když jsme to museli uzavřít. Tak, teď tady máme přístupovou komunikaci, převod vlastnických práv, tam Čistíce dole pod lokálama, tam zbydlí Páleček a Spol a tamhle Kostia. Jak jistě víte, tak tenkrát vlastně Karlová Hra zavřel ten průjezd. Nebyla cesta k tomu, jak jsme se nabídli, že jim umožníme postavit cestu po tom našem pozemku, ale s tím s podmínkou, že budou kopírovat tu cestu, která je tam po silnici, která je tam připravovaná v zastavovacím plánu, se tam bude někdy výhodově stavět, takže to oni udělali. A nabízeli se teď dvě varianty, buď tam dát nějaký věcní břemeno, anebo rovnou tu komunikaci převést na nás. To se nám samozřejmě nelíbilo, protože bychom si museli o to starat. Takže teď přišli tedy s návrhem, že ta SVSK, Česká vodárecká, nabízí 100% údržbu komunikace do doby realizace zasíťování pozemků pro budoucí výstavbu rodinných domů. A v případě potom, že už se to začne dělat a už se tam bude bydlet, tak my navrhovali 30 a my tady napíšeme 50%. Se budou podívat, s tím oni nemají problém. A bude to vlastně naše komunikace a oni tam budou mít služebnost potom, že můžou jezdit dolů, budou se o to starat sami. Tak jak jsem četl. Že někdo bude něco vysvětlit. Takže počkejte, teď musím mít, tak se to správně napsat. Tak, bude to mít 50 můžeš udělat, no. To bude naše komunikace, nebo to naše? Nebude se prodávat. Ne, bude to právě naše. A oni se o to budou starat. A oni se o to budou starat. Plus potom nakumulují. Pak až se potom bude. Tak, přesně tak. Takže to nazveme jako, že souhlasíme se smlouvou o zřízení služebnosti cesty. No, pak bude to číslo. Tak. S těma 50%. S těma 50 už máme tady zápise. Takže nechám o tom hlasovat, je pro. Proti nikdo. Nezdržel se také nikdo. Tak, změnové listy harmonogram, který bych to předal Martinovi, protože to je specialista. A stavby. To mám jen vysvětlí a já nevím, jestli někdo do toho koukal nebo nekoukal do těch změnových listů. Dole na té 103 prostě to funguje jiným způsobem, než je v projektové dokumentaci. Proto se na to dělají změnové listy, protože nesouhlasí třída zeminy, musí se to prostě dělat jiným způsobem a proto se na to vždycky dělají nějaké změnové listy a bude to stát nějaké peníze navíc. 103 je co? 103 je kolem tebe. To je kolem tebe. No, kamenou, no. To je teďka jenom zajezdil okolo ty lávky, jo? No ne, to je celý. Nevíš, jak vypadá od tebe a vzadu. A jestli se tam bude někdo podívat na to. No. Na webu obce je to od smlouvy, zápisy, technický, kontrolní den. Chybí tam ty změnové listy, takže já se ptám, protože to je součást smlouvy. Já se ptám, kde jsou dosažení změny. Tady, musíme schválit, nejdřív by tam mohli být. Ne, změnové listy už jsou v těch zápisech, už je jich tam několik. Proto se tam, kde jsou. To se o nich psalo neustále, že se budou dělat, to jsou teprve tady. Tady je změnové A číslo pak budou 1, zveřejnění. Zveřejnění tam všechno. jiný změnové listy tam nejsou, jenom ty, co teď máme. Takže 3. Takže 3. Ty ještě něco původní? Já bych ještě, když si můžu dotazu, jak mě u toho nového baráku se to bude dělat, tak protože mám problém, víte co, vím, jak to dělali kolem starého, tak jsem, jestli by se nedalo navrhnout, že by šli přes můj dvůr. Už mi to říkali. Myslím si, že víte co, mě to napadlo a řekl jsem si, že by to bylo nejjednodušší, nejlepší, jak pro mě, tak pro ně si myslím. Protože víte co, tady by museli do silnice, všechno zase. Myslím si, že tohle, já bych tam, víte co, ukázal, jako, já bych to tam vyklidil i
a kudy by krásně jeli a bylo by to... No tam by to šlo někdy z těch míst, jak to dělali ten, jak jsme dělali, jak tam má Honka ty psy, teďko ne? No. Tak tam ho tak napojit a rovnou to by dolů, ne? Ne. A kudy? Tenhle komedianta by to bylo. No. Ne, víš co myslím, ten nový barák. No, nový, no. No a já to mám až ne hned u kraji, ale dole, protože že voda mi vede, poslední mám až na konci baráku. No to tam mám čističku, rozumíš, ta se vyndá, tam dám ten a přes celý ten dvůr by to šlo pod tou zdí a do té kanalizace, co je tady, víš, v té ulici jako. Mezi Básou a mě. Jo, vím, jo. Úplně nejjednodušší. Oni už mi něco říkali, že by tam chtěli nějakou změnu, nevím, jestli to bylo přesně tohle. No já jsem je tam zavedl, ukázal jsem jim to. A řekl jsem, jestli by to nešlo udělat takhle. Protože víš co, já tam mám barák, no všechno ty vole, tam švine Zagreb nebo něco a bude to bude. Když vidím, jak by to dělali u starého baráku, tak prostě... Tak to jsou málo. No jasně, tenkrát tak víme, kdo tam dělal, že jo, teďko tam ty party, co jsou tady všechny, jako tak prostě zatímka, tak jsou jako lidi, jako... Funguje to. No ale nevím, právě říkám, jestli by to nešlo udělat tu změnu. Šlo. Zrovna tak, jak se dělala toho, u Šerbakovi to měli mít taky přes silnici překopaný a vzalo se to vlastně, že jo, takovou točářů směrem takhle, protože to je logičtější. Tak, takže ty změnový listy, řekni... Jo. A teď tadyhle to teda... Firma nás požádala, jestli bychom jim posunuli harmonogramy. To měli mít do konce června, jak už jsem tady před chvilkou říkal. Ale tím, jak u nás v ulici, tak jak tady tam vidíme, kde byla parta nebílých dělníků, kteří tam byli, nebyli, dělali, nedělali, tamhle Petr, to byla ta samá právě, co vede kolem nich, tak to prostě nestihli. Ten to mělo být hotový do konce listopadu, do konce prosince měla být dvojka, to je vlastně k Francům, to je tam, jak se to křížilo, vlastně jak bydlí Nohejlů, tak tam dozadu, to vlastně taky neudělali. Takže nás požádali, aby jsme jim to posunuli. Včetně koncového termínu. Včetně koncového termínu. A předloží nám nějaký tady takový nový harmonogram a jsme si k tomu sedli a došli jsme k tomu závěru, že z toku 1, to je teda od vodárny směrem až do kávu, vlastně tam, kde se to napojuje. Tam nemáme důvod jim to prodloužit, protože tam to bylo chybně manažersky ušetření, tam prostě nedělali lidi. Ten stav vědoucí, co byl tenkrát tady v té době, tak tady nebyl. Takže tam nemáme důvod to prodloužit. To samý ta Stoka 2, to je ta, bohužel mapu, Stoka 2 je právě tam, jak bydlí Tomáš a tam dozad, ten Francům, to je 60 metrů. To taky nezačali, neměli tam lidi, takže to taky nemáme nějaký důvod jim to prodlužovat. S čím souhlasíme, je s tou Stokou 3, kam se na to podívat, podél té Srpiny, to je kamenolom prostě. A tam nešlo ani hlavní řád, ani ty přípojky, to prostě byl masakr. A tam právě narostly ty více práce, protože se prostě byla díra, kolik metra a půl, 2 metry hluboká měla být a tam se to vylámalo, ty ukáž tamhle. 3x3 a to bylo malý u Aleše, jestli se tam někdo podívá, senioři tam byli na tom na exkurzi, tak to bylo 4x4 a 5 dolů. Takže tam to nešlo. Kolem dílny, tam s tím taky nemáme problém, a pak je tady i spojka tady, co bydlí tady Martin Beňa Fischerů, to tak s tím taky nemáme problém jim to prodloužit. No ještě to musí být okolo Petra Hoferu, přece tady ta ulice, ne? Víš, jak myslím, to je ta trojka. To je Stoka 3, jako když půjdeš od Krámu Petrovu, a vede vlastně až tam odsedneš. Ale Karle, to je prodloužení jenom harmonogramu a tam nebudou žádný více náklady.
do toho my nevíme takhle jako. Více náklady jsou v těch listech popsaných. Ty mě neznáme. To je jenom průložení, že nemůžu platit penále za to, že to je posun. Penále mají, Za tu tři třeba. No, tam taky nějaký bude, ale penále je 10 000 za jeden den. A dneska to už ukazovalo kolik. Tam bylo. No, nevím, mám to napsaný. 10 000 za jeden den kompletního projektu, nebo každý? Stovky. To znamená to, co odsouhlasujete, že takhle to prostě bylo? To potom na konci sečteme. Až to budeme předávat. Říkám teďko, jim chybí ta 101, už minulý týden říkali, že budou dělat tlakové zkoušky. Dobře, minulý týden bylo na to nemohli najít a uzavřít respektive ty ventily. Tak říkali, že to budou dělat tenhle týden, zatím se k tomu taky nemají. Částečně. Tady dáme částečně. Jo. Takže, když jsme to probíhali včera, tak já se budu ptát. 1, 2, 3, to schválíme, bude to pak vyvěšený. A ten harmonogram tam bude taky vyvěšený, taky ještě tam není. Tam to původní, to se schválí. To schválíme to na dvakrát asi, ne? Tak, je tam máme, já to takže někdy budeme schvalovat ty změnové listy, kde je pro, aby jsme schválili změnový list číslo 1, 2, 3. Či není nikdo a nezdržel se také nikdo. A teď budeme schvalovat teda ten časový a finanční harmonogram, kde to schválíme částečně s tím, to pak napíšeme do zápisu, to, co se vám teď tady čet, že stoku 1, 2 prodloužíme. Karle, můžu mi to ukázat. Čím si pomůžeš, že to spálíš na ten jako předloužil ten limit? Penále. Když to neschválíme na té 101, 102, tak tady na to použijeme penále. Ale jedná se o to, že to je standardní postup prostě. Já víš, tady je... Já to chápu obráceně, když jim to schválíš, jo, to můžu prodloužit, tak obec přijde do spoustu peněz, ne? Což je o 10 za den. Jasně, ale to, co je tam, to, co je u Lukáše, tak tam... Ale za to jako obec nemůžeš, ne? Ale za to nemůžu, ale ani oni. To jako že bych je... To nejde, jo. No, mě jde při objektivních... To je docela ranec, jo? No, jasný, ale při objektivních věcech, jako je ten kamenolom dole, není problém prodloužit harmonogram. To prostě jako ten projekt je nastavený nějak je podle toho nastavený harmonogram, projekt nesouhlasí, nemůže fungovat ani harmonogram. Schvalujeme jenom to, kde můžeme to obhájit tím, že je to tam jinak. Ale já si tam volbě. Projektáka jsem dělal leta. Oni neměli žádný rezervy v rizikách, že by to pokryli tady těma rizikama, prostě jedou na tvrdo. To je jednoduchý, prostě mám na stoku 3, mám 2 měsíce. V rizicích mám, že to můžu protáhnout o další 14 dní. Nic takového, takže jedou na tvrdo. Jak si to udělali, tak to mají tady v té části, v tom novém. Tam už bych řekl, že tam už mají nějaký delší tezem. Ne, tam jde o to, že takhle bylo založení, tak žádný změnový list nepřichází v úvahu, tak si to tam musí prostě doladit. Ale změnový list nemá samoprogramovaný společný. Má. Nemá. Ten neděláme Pakliže to posouvá peníze, ale změnový list neposouvá peníze, jako by vůči harmonogramu. Tam je vůči práce, které nejsou v projektové dokumentaci. Já si počkám, až to zveřejníte. Takže ono je vlastně logicky, to vychází z toho, že když mají více práce, kvůli tomu děláme kamenou, tak něbájem se musí prodloužit i přes. I prostě čas, že logicky. Protože ten původní projekt s ním nepočítá. Jsou to změny ve Když je více práce, tak ten čas je stejný. Ale ono na úkol, že se to prodlouží, oni si nebudou účtovat ty více práce. Ne, tak bohužel zahrnou. Ti to vysvětlí o tom. Ty musíš tady dát, oni musí Viděl pak vysvětlí.
Ještě mám jeden dotaz, když se bavíme o těch pracech. Na té studii nám udělali tomu ruskému domku. Cože? Přípojku udělali k ruskému domku. No, s Šerbakou. A proč v tom okamžiku neudělali na druhou stranu? Já vím, že tam něco řešili s tím poklopem, ale proč to neodevřeli, nevím. No, oni to tam rozkopali a ty přípojky jsou v jednom místě, že? No, a oni udělali doprava a zahrádali. Oni jsou od sebe asi 5 metrů. No, to je jedno, tak to je Já vím, že Jarda tam měl problém s tím, že prostě tam nemůže jezdit. Tak asi jestli kvůli tomu, že to prostě zavřeli, aby on tam mohl jezdit, a pak to udělají, jak se nějak dohodnou. Je to 3 přípojky jim chybí na této 101. To je jenom dotaz. Tady povolíš a tam ti to se nezaplatí, že těma penálama. Takže já bych teď šel k tomu časovému a finančnímu harmonogramu, že bychom do zápisu napsali, že bude schválen částečně a upřesníme to potom do zápisu dole. A takhle tak u mě je trojka, jo, jako u starého baráku. Trojka. Ne, počkej, ty tam máš na jedničku. U starého baráku to je jednička a ze spoda vlastně od krámu, když jdeš, tak tam přijde trojka, napojí se a skočí. Takže já jsem jednička. Cesta, fakt ti to ukážu na mapě. Přemýšlím, jestli tady mám potom napsat jenom část. No, určitě. Když si tam musíte napsat ty stoky, které jsou schváleny. Tady to ne, to druhé ještě ne. Takže, kdo je pro, aby se schválili takto navržený částečně navržený harmonogram posunutí? Teď to mám. Tak, teď mám tady, dělal jsem už asi po 3. nebo po 4. průzkum trhu, co se týká úřední desky, si pamatujete, z Kloni jsem tady vyprávěl o tom, jak Ústecký kraj vypsal pěknou dotaci na 300 až 500 tisíc na desku v době digitální desku. V době, kdy se ty desky prodávaly kolem 180 až 250 tisíc, taky jsem tady říkal, že to bylo dělané pro jednu firmu, pro firmu Karlo, Slečna Hořínková, která tady jezdila, tak se s tím ani netajila, měla spolupracovnici na Ústeckém kraji, která vlastně, ten, kdo si to objednal, tak měl jistotu, že to dostane, tu dotaci. Doplatky tam na tu jejich desku byly, myslím, že od 220 tisíc vejš, jako by to náklady obce. Dopadlo to tak, že paní, která byla na Ústeckém kraji, už tam nepracuje, byla odejita. Schválně hádejte, kde pracuje teď. V té firmě Galileo. Prostě, no nic, tak jsem udělal. Náhoda asi, přesně. Udělal jsem, jo, teď v současné době zatím není vypsaná žádná dotace, když jsem udělal teda na ty digitální úřední desky, udělal jsem poptávku, přišlo asi 5, se tomu ještě dostaneme, 5 nabídek, ceny začínají na 131 tisíc, další byla 144 tisíc, mezi tím přišla teda ještě návrh na to na webové stránky, mě špatně pochopil. Na 189 tisíc a 284 tisíc. Včera jsme se na to dívali, ta nejlevnější za těch 131 tisíc. Oni to přiznávají, je tam jsou tam tom čínské věci, dokonce i poslali certifikát. Takže v případě, že by, tak jako tu bych asi... A ty dostali něco český, jo? LG, tadyhle ten zrovna tady, ten, co je ten druhý, tak ten má jasně certifikáty LG. Co má LG? LG certifikáty po 15 000
My jsme tady měli člověka, který nám vysvětloval, jak to všechno funguje. Ty desky budou pravděpodobně od konce tady toho roku, a což ještě by nás úplně až tak netrápilo. Nás spíš trápilo to, že vlastně, my víme samozřejmě, ten člověk nám to nás zdůrazňoval, porušujeme obecní vyhlášku, zákon o obcích, tím, že my na tu desku, co my tam máme, a musí být jakoby jedna po jedný, deska elektronická, co je na internetu, co vidíte, musí být stejná jako to, co máme my za oknem, je tam teď teda bohužel vysí to parte. A to my samozřejmě nesplňujeme, protože jsou věci, které se vyvyšují na nekonečno. Mě to nenapadá žádná, ale když se podíváte na tu úřední disku elektronickou, tak tam vidíte, že tam jsou prostě vyvěšení třeba v roce 20 a prostě nesejímá se to z toho. Tož my tady nedáme. Tadyhle ty ještě, to je ta druhá, tak ty nabízejí tu věc, že se to dá pořídit na splátky, bez navýšení a s tím, že když se v průběhu roku vyhlásí dotace, tak oni nám ty splátky vrátí a my si zažádáme a bude se to kupovat celý. Jsme se úplně nedohodli na tom, jestli to teda schválit. To je povinný, no. Co? To je povinný, teda to bude. Bude to povinný. Bude. A to je kdy? Na konci roku. Podali se, protože musíme plnit zase nějaký ty evropský. A jsme se úplně na tom neshodli všichni, byl pro, takže to bude záležet na tom, na hlasování. Já bych byl pro. To stejně musíme. To musíme. Pro který? Pro kterou? No já jsem říkal, že tu čínskou nechci. Když jsem se kupoval domů, tak si bych to asi vzal, ale... Takže ten druhý, teda je o 11 000. Nějaká legislativa to zakazuje. Teď tě neslyším. Nějaká legislativa to zakazuje, že to nesmíš vzít, když to má čínské certifikáty. Ne, tam. Ale bezpečnost. Bezpečnost a spolehlivost. Co? Ani bezpečnost. Ne, takhle to nic, ale... Takhle to nic asi, Pokud si to dokážu odvodnit, nebo je dokážu, tak to můžeme vzít. Takhle jsme se shodli na tom, že pokud bychom něco brali, tak budeme tu druhou variantu. Na tom jsme se shodli všichni, ale neshodli jsme se na tom, jestli to vzít nebo nevzít. On tady ten člověk z té druhé varianty tady byl to jako prezentovat a to vypadalo moc dobře. To, že tam jsou nějaké čínské komponenty v té jedničce, to je jedna věc. Druhá věc je, že se nám zamlouvala ta, jak říkal Karel, ty splátky, že se nám zamlouvaly, ta prezentace byla perfektní. Oni to už dělají nějaký není to jenom ta Čína. Záruční a tady ten, což asi tam od toho bys asi neměl. Když jsem to vypisoval, tak já jsem tam, když jsi to vymyslel, jsem samozřejmě nešel, jsem tam napsal povinný, co to všechno musí splňovat. Ještě jednu informaci, protože jsem instaloval XY. To je nějaký antimanuál pro web. Tady si půjč tohle. Máš brýle na místo, takhle si to přečteš. Já ti to půjčím tady, aby si to udělal. Nebo si zastav, no. A to máme na výběr, nebo nemáme na výběr, ne? Tak teď ještě máme na výběr, no. Otázka, proč máme na výběr, jestli to chtějí. No ano, já jenom chci říct, aby to pak nedopadlo s těma kontejnerama, že jo? Který se dá od zadáčo a... Možná čím se bude blížit konci roku a bude ještě muset mít na výšší cenu. Co se za 300? Ne, nebo to můžou pak blížit, ale tak to dáme obci nedarmo, třeba. A to kola to nevíš. Tak je, pobytek takhle dražší. No, já si taky myslím. Nebo to říkám, jestli má vůbec na výběr, že to chtít nebo nechtít. No, nemáš na výběr. Teď si pak vezmeš to, nebo to je už dva věc, ale to, že jste se neshodli na tom, že to chtít nebo nechtít, takže... Jestli to jako chtít teď, ale protože samozřejmě nás to čeká jako vždy... Takhle, to je předpokládaný termín. Jo. Konec roku. To není jako deadline, že to na konci roku. No tak já myslím, že to je hlavně, že na konci roku... Předpokládaný termín je konec roku, ale jestli... Ale musíme, by to něco za roky. Odstraní to, co jsem říkal, že do teďka nesplňujeme nějaký ty... podle toho zákona v obcích a podle nějakých dalších, co tu... To je jasný, to zná Romane. A synchronizovat tu a tu desku to nejde. No to ne, to se na webu. Ne, to máme starou, jaká na webu, a tu máš tady. To není jak webu stejný. Ale na webu není deska. Deska je to, co je tady ten... No ne, ale tam to je elektronická úřední deska. Tam máš papírovou hru. Když tam dáš PDF, který má 53 stránek, tak to tam prostě nedáš.
Navíc, když pak tam máme, já si myslím, 5 nebo 6 je tam takových těch nekonečných. To musí být nekonečné. Tam přijdeš a budeš si klikat, že jo? Já to rozumím, ale jako ty nekonečné, co má tady, jako si tam musí vyset, že jsou nekoneční. Musí. Jo, bohužel. Bude tak ještě hůř, mám tam ještě další věci. Ale já nechám o tom hlasovat, tak to vidíme. Počkej, tak budeme hlasovat o čem? Když jste nechal domluvit, tak já budeme hlasovat. Já nevím, jestli to dá na dvakrát, jako nejdřív, jako jestli řídit desku, nebo jestli hlasovat rovnou, tak je dobře. Tak budeme hlasovat o tom, jestli teda schválíme druhou nabídku za cenu 144 000, musím to nějak čínsky sešlo. 144 000. Tak nechám to hlasovat, kdo je pro. 5, kdo se zdržel, 2 a proti nikdo. Dva se zdrželi. Ještě mám poslední dotaz. To znamená, ty v informačním systému vyvěsíš. Já nejenom, ale v tu ránu je to blbé. Objeví se to na webu a objeví se to na té desce. Používají open data, to znáš. No, použije open data. Jo, takže to jsou stejný pro všechny, takže tam může přijít, napojit se na tu úřední disku, jako na tu elektronickou, se v počítači se může napojit jakákoliv firma, protože to je výměnný formát. Jo? Tomu rozumím. A umístěná bude kde? Vedle toho, co tam je teď. Před úřadem. Vedle stávající. Protože správně na úřední desce, to asi taky znáš, jo. Teď by tam třeba vůbec nesmělo být to parket, co tam je. Úřední deska je úřední deska, jo, nebo přijedou slepičky, tak tam na to. To znamená, na té stěně úřadu někdy bude ta digitální. To má myšičky, to má rána. Ta druhá tam bude masivní. A ta stará tam bude Tam necháme právě nějaké. slepičky. My se vrátíme zpátky, ještě jak jsme říkali o těch změnových listech a o tom, co se tam došlo k nějakému navýšení. Tak tady ta dotace na tu kanalizaci je stavěná tak, že jsme dostali 70% z částky z rozpočtu. A víc se nedostaneme ani ňou. Dotace na rybník je 70% prostavěného. Tam je to jinýho, takže tam, když byla nějaká více práce, tak to tam prostě dáme a oni nám to zvednou. Máme tam teď v současné době ještě rezervu asi 1 400 000, nebo to jsme říkali. Tady u toho to nejde. Ale zjistili jsme, že se dá ještě požádat Ústecký kraj o takovou doplňující dotaci z toho fondu, který tady nemám napsaný, ale jsou jsme od nich dostali z fondu vodního hospodářství. Takže nám jsme včera právě, když jsme se k tomu dostali, takže jsme to hned nějak tak jako zajistili, už se na tom pracuje a je tam šance dostat nějaké peníze. Čím bychom potom zahladili teda nějaký ty více práce, nebo aspoň částečně, když vypadne 1 000 000, bude dobrý. To musí být cesty, oprava cestou. Jako rozumíš, co udělají, jako co oni zničili, bude v tom taky? To mají, to je přímo v tomhle tom, ale říkal jsem už tady posledně, zpracovává se projekt na rekonstrukci komunikací v obci, to máme zaměření, to se měřilo někdy ještě před koncem roku, dělá na tom projektant a čeká se, až to ministerstvo pro místní rozvoj vyhlásí. Uvidíme, jestli bude aspoň těch 50%. Předloni bylo 70, což samozřejmě je lepší. Tak já nechám hlasovat o tom, aby si přijmeme tu nabídku firmy Provod, který nám za 33 000 udělají tu žádost o další dotaci. To je pro nikdo a nezdržel se. Tam si tím udělal. Já jsem to dělal na čtu. No, tak píšu tam. Máš. Jo, takhle. Máš jako informace. A teď dělám
se zase vrátíme do Bruselu. Jak jsem prvé tam říkal s těma hadrama, teď určitě znáte velký počin Petra Hladíka, ministra životního prostředí, ohledně zálohování petek. No, jak to uchopit? Já si vám tady z toho něco takhle přečtu, jo? A rozčilte se každý sám. Co budeme zálohovat? Plastové láhve o objemu 0,1 litru až 3 litry od nealkoholických nápojů a alkoholických nápojů do 15% alkoholu. A potom plechovky o objemu 0,1 až 3 od alkoholu a alkoholických 10 do 15% alkoholu. Jo? Typicky energický od těch nápojů a limonády a tak dále. Záloha na každou tu flašku nebo tu bude 4 koruny. Ta bude stejná. Takže oni chtějí vlastně zajistit to, že si pro ty 4 koruny půjdete a budete si je vyzvednout. Kam se to bude dávat? Způsob je podobný jako u zálohovaného skla. Zákazník přinese petku nebo plechovku buď do prodejny, na benzínku nebo jiné sběrné místo. Odevzdá je a ty si na místě slisují. Ovšem, tam se heslisou, ovšem, vy to k tomu musíte přinést nepoškozený. I s tou nálepkou. Obaly se vrací včetně etikety, nezdeformované a nesešlápnuté, aby šlo naskenovat jejich unikátní kód. A petky ty se nemusí vymývat. Po odevzdání do automatu studie automaticky ověří, zda hmotnost obalu odpovídá typu A. Jo, taky jdeme ještě dál. A teď kdy to bude? Kam se to bude vracet? Zálohový systém bude ve všech prodejnách nad 50 metrů čtverečních a na čerpacích stanicích nad 50 metrů čtverečních, tedy cirka 11 000 dostupných míst. Povinnost vybírat zálohované obaly budou mít i online prodejci, a dobrat musí obaly v obvyklém množství. Dobrovolně se do vracení zálohovaných lahví a plechovek mohou zapojit také menší prodejny a také kiosky jednorázové akce, třeba když jsou, anebo obce. V obcích nad 300 obyvatel, kde nebude prodejna nad 50 metrů. Kolik má ten náš, ten podhraduje to někdo, kolik tam je? Jestli se má vyčítá i zkrátka. No, tady píšou prodejna. Tak kde nebude prodejna nad 50 metrů čtverečních a obec ani malé prodejny se nezapojí dobrovolně, takže ještě pak je nějaká volba asi pod nátlakem. Dobrovolně. Zřídí odběrné místo operátor, díky tomu zajistí přístupnost a dostupnost systému. Otázka zní, kam si to postaví. Jako, to musí, že jo, někde stát na nějakém pozemku. Někdo to bude muset asi krmit elektrikou. Tady uděláme okýnko, prázdný lahve, tady může to obsluhovat. Jo, no to bylo dobrý, no. Na úřad, no. Fungování celého systému bude zajišťovat nový systém, takzvaný operátor, založený výrobci. Ministerstvo životního prostředí operátorovi udělí autorizaci a kontroluje jeho činnost jako u jiných kolektivních systémů. Operátor bude financován z poplatků výrobců a výnosů z prodeje druhotných surovin a nevyplacených záloh. Já vím, že obci toho bude 15% z těch peněz, teda nevím, uvidíme. Takže se asi máme na co těšit. Nějaký okýnko, takhle poslední hodiny. No, já jsem tady kolegům toho čet z toho víc a akorát. Tak. Teď jenom co bylo, co bude, byla zabíječka, myslím, že to dopadlo dobře. To už je celý, jo? No to byla celá informace. To se až ještě chvilku každému... To si pak můžete, to si můžete přečíst. Než to ještě z IKEA na ty petky, ještě se mnou... To se zjede, no. Ta zabíječka to bylo v pohodě, bude MDŽ, doufujeme, že to dopadne. Zprovoznili na Zenbox, zprovoznili na Zenbox, je tam čilej provoz u toho. Ten rybník, teda dneska jsem tam chodil dopoledne. Jo, no, tam bylo až ve čtvrtek. Ale ukázal jsem to, tam teda mimochodem dělá inženýr Svítavský taky stavební dozor. A s tou stavby vedoucí jsme to procházeli,
my jsme si ještě řekli, co je potřeba tam udělat a dodělat, a co mě teda překvapilo, množství vody, který vytýká z rybníka teď. Já jsem viděl to, bude krásná. Ono to jinak to začne sedat, protože jak tam jezdí ty bagry, jak se to, no, a to je bládíčko, ten rybník to nejde vypustit úplně. Má dno, jezero, on má to dno, tam dno toho jezera je mnohem hloubš, než je tam ta výpust, ale oni tam dali trubku a teče to z toho, teče to hezky, jako za týden se to asi nenaplní, to ne, ale vypadá, že... jste přišli dělat, paní? Musím tam ještě udělat břehy, zase dát zpátky dohromady tu cestu, aby to bylo průchozí, oni si musí zavřít a oplotit tu zátopu, co tam je, protože to funguje dobře teďka, jak dělají? Doufejme, že toho nikdo nespadne. To je podle plánu. Jo, tam ano, tam jo. Měli to mít dokonce úhora, že jo? To vypadá jako chaoticky tam, ale... Oni nemohli si jezdit autama, protože jestli jste si všimli, jak tam ty bagry si furt házeli sem tam, protože tam jsou díry v tom. Žádný ani propady, no, takže auta jim tam zapadávaly, tak vždycky s tím bagrem si to uťukal, kde je a přehazovali to. Otrhali to rákosí, co měli, je to zhruba na 2 metry po dílce, u hasičárny je sundaný úplně a na té druhé straně, co je ta zátopa, tam je to tak nějak, který to přijde jakoby zatopit, bude tam pahínko prostě a bude to pro ty obojživelníky. Jinak už teďko jsme v nějaký té skupině, tak jak tam mezi ty bagry, tak ty nutrie tady běhají lidem po zahradách, protože kdyby se chtěli 2 kousky, no už máš jedno. Já ti si to vyhrál, se to podařilo vyhrát. Jenom v troubě. Takže myslím, že to... Ještě já jeden dotaz. Jaký je cílový stav hloubka vody tam? No kolik nateče to? No ne, já myslím, vůči tomu stávajícímu předpokládáme, že to bude v té hladině. Kolik bude pryč bahna asi tam? Nebo obráceně, tak kolik se vydá bahna, nebo jaká bude očekávaná? Zátopa je na 7500 kubíků, 1000 a tady z toho vytáhli kolem 6000. Už? Teď ve čtvrtek právě, jak se říká, že půjdu do jezera, tak já teda ne, ale měříš tam bude. A oni pak jako, co tam zbyde to bahno, tak to jako... To teď tím, že to prostě... To rozhrnou jakoby, aby to bylo prostě jak, jo? Už udělali a teď už vidíš, nějaký... ano, teď už uvidíš, že už, jak to se dá, je tam, kde to sedlo už, tak tam už začíná být ta hladina. Prostě, že to pak jako... Ono se to rozplaví. Celý rozplaví, jasně, ale aby to nechali posloužit. Ne, jasně. Ještě jsou nějaké práce. Už je jmenovali se to. Dotaz ohledně to základní Ondráši, pojezdových výk na šachty.